Tvojí mami, sotva te zachránim. Ty mi takto vracíš? To sa budú peníze. Hezkej altánek, bratře. Kdo je tohle? Do toho ti nic není, Čupko. Jen se tak ptám. Vykusi ho. To je. Ty si ďobel. A co ty tam vidíš? Co to čteš? Z nich jsou jen brucéry. Co potřebuješ? Molej mě ruce, když vidím, jak se tam jedřete. A ty, čekáš na citron? Tak dej mu to pít. Mám vymyšlený plán. Ty? Všechno jsem prověřil, co za to. I to obchod století víckrát se nepovede. Mám kontakty v Jordánsku a oni mi posílají celý vlak cisteren s benzínem. Zasram! Mám na to kupce. A co, když to nekoupí? Já na to nemám peníze. Ale kdyby ty si se svýma chlapama přijel se mnou na celnici? Na celnici s tebou nikdo nepojede. Víš, jak to říká jeden Bulhar. Bratře, jestli máš problém, že máš málo peněz, tak ti pomůže jenom hodně peněz. Pitíčko! Co je? Co, vyskumuluješ do toho frťanka? Nemáš rada cigány? Kurva, hladí do brdele! Co ti jebe? Padejte ven všichni, jebu já vás! Yeah. I ty, který podporuješ do brdele, padejte! Šefe, nikoho nepodporuju, on už je šefe. Co je dobrý? Všichni vypadněte na vás na boku! Marš! Padej! Matku vám jebu, nesem se do toho! Já jsem sakra člověk bez rasových předsudků! Vypadni taky! Nevyhazuj mě, kamaráde. Znám tě od malička, daddy. Promiň. Můžu pít klidně i slašky, když je potřeba. Ne, nechci o tom slyšet. Na zdraví. Tak na zdraví moje i tvoje. Jej, co je to za cukrouška? Na toho tvýho teda zabírá. Na Zareho? Není plnoletý, ale za to pěkně mazaný. Jaký je jinak? 100% bez něho bych nemohl žít. No máš teda dobrý, ty si žiješ jako člověk a ne jako já. Já jsem chudák ubohej. Jebu vám matku narkomanskou, jedno se tu samo obrátí.